Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme ovíčko další od Revila, jako vždy. Jinak už jsme si přečetli všechny pokyny, co se týče těch postaviček, které teďka vidíte, takže můžeme schazovat postavičky jenom my. Nebo respektuje jenom Venda. A Venda má Mountain Dew. Jo, pocit, že má vzít, tady má, máš... proč mám padák? Nechtěl jsi skok to padákem? Já jsem to sebral. Jo, parašut, hustý. Ježíš, tady, co se tu sakra... Ježíš, Mario, proč to získávám furt? No, protože stojíš na tom místě, kam to spadlo. Ty. Ha! Lipton. Maki, mám i nějakou... Z letadla. Dr. Paper? Co? Je kola. Hele, skok z letadla, jo. Ty, co? Počkej. Tady je fakt letadlo. Jo? No, já ho vidím nad sebou. To je hustý. A budeš skákat? Jo, skáču. Co? Skáču. Hej, fakt tě vidím! Jezeš, jo, jdu za tebou. Teď já se seknu, ale to nevadí. Teda já tě vidím pod tím letadlem. Jo, už letíš. Já letím furt za tebou. Hustý. To bych fakt jako nečekal, že něco takový dlouho přidá Revilo do svého obíčka. A dobrý, fakt dobrý. Tak jo, jdem teda na obíčko, Maki? Jo, jdem na obíčko. Ne, já tam nemůžu! Počkej, oblej to. Tajné. Dobrý se tady. Tajné. Má to napsaný na IG? Co má napsaný na IG? Co? Počkej, já nevím, kam nás to spawnulo. Jsi slyšela nějaký kvíz? No já... Proč jsi na kvíz? Já nevím, to bylo hned to první, co tam bylo. Já tady nechci být. Tady je napsaná otázka, kolik je tvůrcovi? Já. Kolik je tvůrcovi? Má to napsaný na IG, tak ne. Tajné bych řekla. Jsi jasný. No. Tak ne, prej. No, vidíš, takže 15. Ale tak mu je 15, no. Tak ne, prošla jsem asi. Další otázka, kolik mají dohromady odběratelů? Dohromady? Řekla bych tohle. Asi z tohle? A to je všechno. Pokud já. Budete chtít, že udělám kvízové oby. Jo, jo, já jsem to šla sem. No, ty jsi a jinak kvízový chceme. Kvízový chceme, přesně tak. Takže bylo 15 správně předtím? Co? No to hned ta první otázka. Jo, to jo. Hustý. Takže teďka dělá si příjmečky. No nic. Jinak samozřejmě lidi, ty Maki na to neřekla, ale určitě budete mít odkaz v popisku videjka. Jo, takže teda může... pokud na to Vena nezapomene, že jo? A ne, takže určitě můžete si přijít zahrát, že? No, jasný. Takže to bude na dlouho tohoto? No. Kvíc celkem jako v pohodě, no. Jo, ty jo, zvládám úplně s prstem v nose. Pojď. Strašně to znervozňuje, jak je to blízko u sebe. Chápu celkem. A takový nezvyk, že čumím pod sebe, protože to... No, paráda. Trapný. Tak, a jdem, rychle, utíkej. Info, obě má 94 stagey, přeji hodně štěstí, omlouvám se, pokud vás tam něco naštve. Takže na 100% nás něco naštve, viď Maki? Já jsem dneska mám asi nějaký blbej den, jo. My jsme teďka... vybírali hru, co jako budeme s Vendou točit a samozřejmě nějak jsme si nemohli vybrat a já si už potom nevím. Jinak začala jsem mu zívat, teda ještě předtím, a teď už je to dobrý. Já tohle nesnáš. Nemůžete tam dělat dvoumetrový rozestupy a ne takhle mrňavý? Ne. Dobrý. Paráda. Kachničky. Kachničky. Mám ráda kachničky, ty jsou tak rost. Hej, musel mě vážně schodit. No mě nějaký schodil, no jako to úplně nesnáším, když prostě ty někam chceš jít, ale on prostě tím šťouchá a prosím tě, Revil, to když tak občas vypni to příště, jo, příště díky, to. Jo, ať můžu lidi procházet tebou, protože... Jo, samozřejmě bys tam mohl dát, jako abych nemusel takhle padat, že jo, furt. Jo. A. Já, no nic, no, dneska to bude asi lidi na dlouho, si myslím, a fakt mi to dneska nějak nejde. Pojď, Maki, no, já ti věřím, dělej, šup. Já si taky věřím, ale... A proč skáčeš, než uvidíš, pojď kam je nám? Já si myslím, že dneska já se nenaštu, ale Venda se naštve, že furt umírám. Já se naštu z tebe, no, tak skákej, pojď. Čiž to není tak těžký, ty kartičky jsou obří jak hovado. Malý. Aha. Já jsem teďko skočil na kachničku a ona mě ta kachnička odhodila. Já si ze mě srandu. Venda, než Venda, užívám si to. Slávu! Teďka bych tam chtěla takový ty fanfáry, chápeme se. Tam, tada, ta. Ne, dobře, ne. Možná trošku ještě díl bys mohla zpívat.
Ne. Dobře. Stačí ti tohle. Jen vidím seklýho, to nevadí. Já jsem má to obskákal, už jsem tady u tebe. Jo, teďka někdo se rozsekal. Jo, ahoj. A jo, teďko vidím, že ty se sekáš. To nevadí. Já mám takový blbej dojem, že asi Roblox blbne. Ono to na začátku bylo napsané, že pokud se to bude sekat, tak se omlouvá. Ale to vůbec nevadí, já se nevidím sekací. Já taky a ne. Venda taky ne, takže úplně pohoda. A Vendu prostě nemusíme sledovat, jak skáče a padá. Cože? No co? A tak aspoň lidi to, jako by mohli zase vědět, kdy, jako... kolik máme smrtí, ale problém je teďko to, že já třeba tebe jsem měl, že jsi běžela na místě a já jsem přes tebe nemohl, jo. To bylo pěkně otravý teda. Hej, to se mi celkem líbí. Takže já jsem musel stát na místě. No jasný, chápu. Tak, hey, kde jsi teďko, prosím tě? Ty já jsi... jsem na těch modrejch. No já tě vidím, že jsi úplně někde jinde, no. To nevadí. Dobrý. Já jsem na těch modrejch a teďka už budu na checkpointu, jsem tam. Teďka budu přeskakovat ty barevný, to. Zelená, modrá, modrá, oranžová, červená, růžová. Já jsem se teď rozpad. Teďka jsem se rozpad? Jo. Nevadí. To vůbec nevadí. Jinak vidím, celý se to zatím plní mýma friendama. Super, zdravím. Mýma taky. Jo. Ha, dobrý. Běž, utíkej. Utíkám. Utíkám, jestli spadnu, dobrý. Hele, na červený radši neskáču. To jsi viděla? Ne, ale spadnul jsi 100%. Já jsem propadnul tou červenou. Hlavně, že to říkám. Jak já jsem teda dobrý, já jsem byl rozprsklej. No. A ve vzduchu. Hele, proč to mizí? Co mizí? Tak tam běž. Nejdu. Ne. Co tak ne? Nic, no, já jsem spadnul. Ty jsi spadnul, proč jsi spadnul? No dobrý, fuj, stihla jsem to. Tak, no já musím počkat, no, šup, šup, přeskakuj. Ne, proč to mizí? No musíš počkat, nemůžeš čekat? A tak ono je to divný, to začalo mizet od poloviny. Ale ono mizí jenom některý, jestli jsi nevšim. Ne. No tak mizí jenom některý. Už jsi z toho všim? Jo. Ok, takže tata nemizí. Ta mizí. Počkej. Ta, co byla pod tebou. Ta, co je pode mnou, ano, ale já musím pár počkat. Tak objev se tak, dobrý. Prosím. Dobrý. Super. Jakože to hrozně dlouho trvá, než se to tam spavnulo, víš, chápeme se. No, proto si párkrát umřel, že? Ježišmarja, to je taky takové nepřirozeně u sebe, tady je to dál to, dobrý, to teda. Fuj. Tak běž. Takové jako, ježišmarja. Co to je, viď? Jo, o zase průhledné destičky. Ano. Ha, tenisáky nebo co to je, ne tenisáky. Golfové. Golfové míčky, ano, ale ty modrý jsou fakt dobrý, jsou fakt hezky. Dobře. Ježišmarja, tady to je nějak daleko. Běž. Prosím, spavnu se tam? Pardon, já jsem tě bouchnu. Ne. Pať. Ne. Bata. Dobře. No co? A máš se tam? Cože? Tam, kam jdeš? Jaha. Šmarja, tyjo. Stane se. Ne. Dobrý. Fuh. Je, tady šplháme, krásně, jo, tady je díra. Teda jako ne, díra, že ne, díra. Ale to hlavně bych chtěl říct, že to obíčko je strašně dlouhý, mně přijde. Jo, je to 94 stagey to má. Já ani reálně nevím, kde teďko, na jaký stagey jsme. Jo, to taky nevím. To je třeba škoda, že tady není očíslovaný. No, třeba příště. Jo, přesně tak. Šišmarja, proč je to tak hrozně blízko u sebe? A tak v divných, to... Deprimující, že? Jako stupínka, chápeme se, že jo? Jinak tamhle pod tebou jsou dvě obří wafle. Obří wafle? Počkej. Který se smějou. Nevšimla jsem si za to, když jsem letěla, tak jsem si nevšimla. Teda bude jich tam jestli víc jako těch waflí, no. Jo, tuhle tu kostku, a jo, to je roztomilý. Jak se to směje, a ty malý stupínky, viď, jak počkej, se počkej, kam jdu, tudy. Počkej, jak to, že jsem tady? Já nevím, asi jsi nevzala ten checkpoint. Asi ne. Stane se. Ale stane se, jo? Tak, pojď. Je. Dobrý. Dobrý, máš štěstí. Dobrý. Šmara, tady se člověk
Naskáč! Prosím, už se tady spawnu? Teďka už budem skákat po vaflích. Budem skákat po vaflích, super. Do prčic! Makino. Pohodě. Teďka to dám. Čekám, kdy umřu. Ježišmarja. Teď. Pohoda. Ne, to bylo trapný. Jako to tvoje skákání? Ano. Počkej, teďko po čem máš jít? Po červeným? Ne. Jo, po tom červeným, akorát Vendel stoupnul na to černý. Jo. Tak dí, ale ježišmarja, tak jsi dement? Chceš odpověď? On tam prostě skákal na místě a jsem nemohl přes něj jít, že jo? Tam asi něco chybělo. On mi tam vadil, boha. Ale ze spoda to vypadá fakt. To by já jsem tam. Super. Jdeš makino nebo ne? No, já musím čekat. Je takhle, já si bá říkám, jako na co čekáš. Na to, než se mi obnoví bloky, kde můžu skákat. Dobře. Jdeme. Jdeme ve trojici. Jako jo, no. Kdo umře, máky, ne? Ne. Běž. Ty vole! Co je? Jsi mě schodil. Díky, já jsem byl úplně jinde než ty. Ne, byl jsi přímo vedle mě. Lidi, máte důkaz. Já jsem viděl úplně něco jiného, bože, nemůžu za to, že jsi to seká. To není můj problém. Co jsi říkala? Ty jsi řekl tak běž, tak já jsem chtěla jít a ty ses rozběh. No, protože jsi nikam nešla. Protože jsem šla. Ale u mě jsi nikam nešla. Za to já nemůžu. Když nic neříkám, tak jdu. Má tak na mě nečekej, jak na dementa běž, ne? Přes nubáky. Bože. Dobrý, dobrý. A jsme tam. Ježimena, nečekej a běž, jo? Jo, už se snažím. Už. Už běžím. Utíkám. Počkej, ty možná ani nemusíš... Co? Proč jsem došel na checkpoint a umřel jsem? Nevím. Revilo, příště vypni to, aby lidi do tebe mohli to skákat a ty už mu něco napiš, protože už mě to taky začíná štvat. A už mu napsal dvakrát, že ať jde pryč, ale prostě on furt tady otravuje kolem nás a furt do nás naráží. Víte, co se mi strašně líbí? Vždycky, když se rozprsknu, jak ty vlasy jako jsou jak paruka a odletějí jinam než moje tělo. Jsem mu napsal, že jdi pryč nebo blok. A najdou déle. Ne, jako reálně prostě nechovejte se lidi jak dementi, my jako pak nemůžeme jako vůbec ani hrát, jako, když pořád neustále jenom kolem nás skáčete. Jo, Vendo, jdu, dobrý. Pohodě, běž. No, já ti to jenom říkám. Běž, hele. Dobrý. Co je tohle, to sakra, dobře, zrychlení, zpomalení, já jsem dřív jak ty. Nejseš. Byl? Ne. U mě ano. Ne. Každý to má jinačí. A víš, co platí? To moje. Ne. Počkej, to tak mám vyskočit tak daleko. Víš, ty v pohodě? A jo. Vidíš. Ne, tak mi to přišlo celkem takový jako nereálný, jak to bylo fakt jako nahoře. Ne, v pohodě. Ježišmarja, oranžová. Já po té oranžové teda jako skákat moc nemůžu, nevím jak ty. A mě to po ní šlo? Kurňa makino, počkej. No. Mně to nejde. Jo, najednou já mám čekat kvůli tomu, že tobě to nejde. Jo? Čuju, já furt se tady rozbijím. To nevadí. Teďka mám v živém přenosu tvé jako, smrti. Já ani nevyskočím a už umřu, jako. To je trošku jako takový divný, ne? No vždycky, teďka tam seš. No, hele. Dobrý. Jsem tam musel nějak blbě obskočit asi, nebo no, nevím. No, asi jo. Běžím. Paružový. Dobře. Ne? Dobře, tak ne. Já běžím za tebou. Parůžový. A čau. Co? Nemá to být tak... tak blízko. Dobře ti tak, že jsi spadnul. Zmetku.
Dobrý. A vidíte, už jsem si chtěla krknout. Cože? Mám džus, no tak prostě. Martino, ty jsi, aha, dík. Ne, a kam jsem jako měla skočit? Ono to tam zmizelo přede mnou, tak čekám, ale to mizí pode mnou. To je dobře, ne? Ne. Pať. Tak. Ups. Ono to bude mizet. Co teď? Ještě to nemizí. Neříkej to. Ještě jak se spavní, no. Spavní se. Jak u dementů. Dobrý, furt čekáme, pohoda. Proč to tak dlouho? Mně přijde, že to je kvůli tomu, že to je tak jako zasekaný, víš co? Nebo to je naschvál, Vendo. Možná taky. Nebo nevědomky to je udělaný, ale naschvál. Já třeba teďka mám polovinu těch věcí, co se tam jako despavnula, tak jenom jako polovinu věcí, no. Já právě, jo, já si počkám. Je to divný. Myslím si, že Maki tady asi nahoře, jak teď vylezeš nahoru po těch schodách, tak dáme asi toho, to byl asi poslední stage. Co dobře, to? Dobře. Protože to obíčko je fakt hodně dlouhý. Ok, lidi, tak teda tady to končíme. Vendo, udělej mi krásnou fotku jako ve sluníčku nebo v západu slunce, nebo co dělá to slunce. A... Pojď, co dělá to slunce? No jasný, tak já nevím, jestli se pohybuje, že jo? Ne. Dobře, tak ne. A my se uvidíme určitě u dalšího videjka a myslím, že tohle obě dohrajeme u Vendy, takže se pak koukněte na pokračování a třeba bude další díl i u mě, protože je to fakt hodně dlouhé, velké, všechno. Jo. A takže se mějte krásně a čus. Čus.